Jirka a dneska to už je videjko, tentokrát poslední díl na weightlifting simulator v Minecraftu s Martinem. Ahoj. A teda, Majek, teďko se zastav a dej si F3, nebo F5, sorry, a flákej, už jsem takovej zpomalenej, přesně jak to, jak se tam zazdrží. Fakt reálně, když klikáš, tak už jsi zpomalenej, takový to jako, že jsi fakt už jako svalavec, takový to... Jo, máš krásný mining fatigue. Ano. Jo, 2 už mám momentálně, mi to ukazuje. No a jsme, dneska jdeme teda do nový zóny, já už chci koupit rychle, jsem před Martinem a jdu rovnou. Jakže to od End of Coins, kolik to stojí? Jo, 75, já jsem chtěl už do té Crown Access, tak to dobrý. Oh, jsou tam 3 typy aut! Tak Martine. To ne. Počkej, já... Nákupní vozejk, to je první věc. Pak je tady Mini Cooper. A pak je tady takovej prostě kombík. Tak, zelená místo, zdeme. To je top lidi, ok, takže lidi, dneska budeme házet s autama. Pokud jste neviděli minulý weightlifting simulator, tak se určitě koukněte na jinak kanály, znáte to prostě, jo, a když tady bude třeba 1000 lajků, tak to bude vážně parádička. A teď už to je jenom mezi mnou a Martinem, kdo získá dřív všechny pety a kdo se dostane teda do crown místnosti a zvítězí v podstatě, takže... No tak počkej, tak co nejdříve budeme dělat? Pety nebo crown místnost? Já bych dal pety, protože já bychom měli jako všechno, víc co zase klasika, že když to budeš mít, to už můžeš jako na to šetřit, no. Já mám teda 107 tisíc, takže já jdu rychle na ty pety, no. Uvidíme, co teďko bude. Bude za 50? Já bych čekal za 30. Počkej, ono je to za 50? Jo. Takže počkej, takže já si našetřím 100 tisíc. No, já teďko už kupuju druhýho peta a... Co to je? Feeling lucky! Yes! Takže, no, já mám luck a flight, takže už jen potřebuju speed. Tak počkej, tak ukáž, co bude. OK. To je speed. Jo. A co bude další? Co to je? Co máš? Luck. Taková Jo, máš taky takovou tu... Ne, že ano, ale tady si kostka. Jo, tady si kostka. Martin, tam, on má ten speed, on je takový rychlejší, že kdykoliv já pro něco poběžím, tak on mě předežene, hajzlát. To už se mě moc nelíbí, tak jo, tak kupovat dalšího peta rychle. Rychle pet. Co to? Je, už zase fly, já chci legraci. Co to? Let's run, jo! Mám to, mám všechny! Tak to bylo celkem jako. A doháje, tak počkej, tak já to zkusím rychle otevřít. No bo, reálně celkem Pojď RNG na moji stranu. Yes! To je degeš, on to má reálně takhle. Takže já jsem prodělal v podstatě 50 tisíc a on to dal takhle hned najednou, to si děláš ze mě legraci, ne? To není vůbec dobrý. Já ani nevím, kolik to stojí ta zóna, 200 tisíc? 250, no. Ale 250. Musíme mít 550 buffness. Aha, no tak to ještě chviličku asi bude trvat, no, co si budem. Kolik máš teďko? Teď mám 493. To si děláš senu, že máš víc jak já! Jak? Ty hajzlat, kolik mi to bere, ne? Hej, dobrý. Tak nic. To je to taková rvačka o ty věci teďko tady, to je šílený lidi. A tak co, hej, já už jsem s tím tak nějak srozuměnej, že to prohraju teďko, protože on má větší buffness. A... I má i víc peněz, takže to asi prohraju, ale nevadí. Z té jsem zvědavej, ty kráso. Jak Martin potom bude vypadat s korunou. Nech to. Ty. Dobrý. Ještě furt nemáš ten buffness? Ještě furt ne. Kolik máš? 520. Aha. Ono to dává po třech. Jenom po třech? Taky zvláštní. Když my jsme vlastně teďko nezískali další buffness, no, takže jo, tím to je, no. Kolik máš teď? Mám teďko 480, tp. Víš co, takový to, že nemusíš vůbec ani spěchat. Dej si čajíček, dej si na čas. Ano, asi tak na pohodu, dáme si nějaký klasický britský čaj. Ano.
No, bolo to jako... Proč je auto v okně? Ačkej. Sire, proč máme auto v okně? Sakra, jsem ti ho schodil dolů. Ne. Já jsem chtěl mít auto v okně. Kdo by nechtěl? Hej, vezmi ho. Ne, já... Je trošičku buguje, nebo mě štve, jak to prostě toto furt neustále jako do toho vlezeš, když vlastně do toho vlez nechceš. Ano, asi tak. A já potřebuji jenom jednu věc. No jo, Martin to má. Tak to kup. No jo. Jej. Počkej, jak koukám tady. Jo, 250 000, takže já si to taky už můžu reálně koupit, ale no. Jak ty... sakra vypadám? No, vypadáš opravdu divně. A nechápu trošičku, že proč máš furt... Tak kápě! Já nechápu, proč máš furt ruce jako před sebou, jako kdybys furt něco držel, nebo byl jsi jako zombík. Sežeru ti mozek, nam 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 nam. Okej, dobře. Fajn. No, já ještě reálně teda zkusím teda nabrat ještě jako zbytek peněz. Co to nabrat? Jestli mi to třeba povolí, nebo zbytek peněz, zbytek toho buffnessu. A uvidím třeba, jestli mi to tam taky pustí, jestli budu mít taky teda tu královskou korunu, nebo ne, hej. Ono no, tam už není. Ne. Já vím, že reálně potom jsme to taky jednou takhle tak zkusili ovcat, když jsem taky já pak vím, nějak no, šel. Já vím, to se právě že povedlo. I když počká, teoreticky pokud se tam dostaneš, tak... Ono by tak. To teoreticky šlo jako gift, no, teda cože? Dobře, počkej, 551. Tyz! Počkej, co? Ano tak! Toto je fér, já jsem to tam kliknul, jakože reálně, když tam jsem já, takže teda jako Martina to třeba někam jako portne do nějaký klece, protože tam bylo prý napsáno, že chceš umístit lůzra tam do klece, jakože reálně, že by prostě tam mohl zůstat a no, ok, uděláme to jednoduše, tp Martin, dobré, ahoj. Ukaž tu klec, ježiš. Ale tady, ty jsem si nevšiml, že tady byla. A ona tady nebyla, podle mě. Červená. Nebyla ale tady. Ale jestli spavnula, tak to je hodně dobrý. Já si myslím, že se spavnula, počkej. A proč je to v footportu? Teď jsem to chtěl zkusit znova, že tam třeba jako náhodou půjdu a třeba jako reálně by toho Martina... Ne! Já tam nebudu! No já si myslel, že, když to tebe tam házelo, když si to kliknu ty, takže když to kliknu já, že to třeba hodí mě. No jasně, no nebo to prostě rozpoznal, že já už tady jsem v tom ten loser, že jo. Bože, to je špatný tohleto. Bože. No koho by tohleto fakt jako napadlo, to jako teda jako mě by to fakt jako nenapadlo. Martin s košíkem jako drží na hlavou. Bože. OK, no, takže to je v podstatě jakoby všechno z tohohle simulátoru. Jako reálně teďko to poslední, ten konec ten byl fakt jako krátkej, totálně. Počkej, ukáž s tím autem. Jako taky jsem čekal, že ten konec bude delší. Jako jo, no. Ale tak nevadí, jako... Bylo to zas něco jinýho, nebylo to něco prostě, že bychom furt něco minovali a takhle, bylo to něco prostě jinýho, že jsme museli jenom sbírat věci na sebe a... Házet to prostě po někom. Škoda, že to třeba nemohli jsme házet jako po někom. I když počkej, teďko tenhle ten simulátor připomněl jeden simulátor z Robloxu, který teďko je nedávno, jsem ho teďko našel. Jmenoval se nějak jako, že Smacking Simulator nebo co taky jo. Že právě, že ne, že jako zvedáš věci nad sebe, ale ty věci vezmeš a hodíš je jako vozem. Že prostě takový to ve stylu, ne, že prostě s tím posiluješ, takže spíš tenhle ten simulátor by se měl jmenovat jako nějak Smacking Simulator, nebo podle toho simulátoru, co teďko jako by vyšel, spíš bych reálně řekl. Protože kdyby to byl Weightlifting Simulator, tak reálně bys měl mít furt jednu a tu samou věc, jako kterou si tady koupíš, jako třeba lepší krumpáč a takhle. A jako by furt to zvedáš jako na místě, víš co? A třeba jenom, že v jiný zóně seš, takže bys měl získat víc peněz. Hele, jako, můžeme být rádi za to, aspoň, že to teda jako takhle jako bylo. Jo, přesně tak. Že vůbec jsme jako měli tu možnost jako, že jsme mohli takhle jako si něco takhle zahrát. Ale je docela taky dost weird, že prostě taky už teď, když dám F5, tak vypadám jak zombík.
s těma rukama. Maybe zombík. Ano, Martin mě nakazil. Už jsem taky zombík, je to špatné. Počkej, tak já si vezmu Mini Coopera. Halo? Ty už ho máš. Aha, to už byly dva staknutý v sobě. To jsem neviděl. Dobré, lidi, já myslím, že to krásně můžeme asi ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo. Uvidíme se u nějakého dalšího simulátoru. Máte se rozhodně na co těšit. Máme tady nějaký zase další ještě připravený. A jo, počkej, já musím jít vedle Martina, protože tam já tam mám coiny. No, takže tak, uvidíme se příště a zase se mějte. Čus. Ahoj.